Jejich cesta za snem se vydařila. Stříbro z olympiády v Tokiu dovezl kanoista Lukáš Rohan. Finálovou účast při své premiéře pod pěti kruhy si připsala vodní slalomářka Tereza Fischerová. Oba vítám tady ve studiu Sportu 5 kolem nás. Ahoj oběma. Ahoj, díky za pozvání. Řekněte mi, s čím už navždycky budete mít spojené Tokio 2021, respektive 2020? Tak asi s příjemným zážitkem, ale taky s nějakou tou olympiádou trošičku jinak, protože tím, že to bylo bez diváků, tak to bylo takový zvláštní. Lukáši, s čím ty? S obrovským zážitkem, ale přesně jak říkala Terka, s něčím, s čím jsme se ještě nesetkali a doufám, že se jako v životě už ani nesetkám, protože ten svět tam byl opravdu jako vzhůru nohama a bylo to hodně jiný, než jaký jsme si to asi představovali. To probereme do detailů. Hashtag cesta za snem. Já jsem toho viděla hodně na tvých sítích, Terezo. Pro vás oba byla to teda cesta za snem a hlavně teď po Tokiu. Cítíte to jako splněný sen? Cítím to jako splněný sen, tak můj sen byl vždycky dostat se na olympiádu, takže jsem to tam celý pojmula tak, že jsem si to chtěla užít. Ač ten výsledek v mém případě mohl asi dopadnout trošičku líp, tak to hodnotím celý hrozně kladně, protože ta zkušenost, kterou jsem tam dostala, je nepřenesitelná a jsem za ní hrozně moc ráda. A teďko bude právě pokračovat druhá cesta a doufám, že se kvalifikuju třeba i do té Paříže. Lukáši, my tady máme samozřejmě medaili stříbrnou, olympijskou, krásnou. Kolikátá zhruba teďko jsem po olympiádě, kdo se s ní takhle mazlí na kameru a těžká, já diví se, jak je těžká. Pár jich už bylo, radši bych to neříkal a ani to nepočítám, teda bych se přiznal. Ale samozřejmě ji dezinfikuju každý den. A otázka i pro tebe, cítíš to jako splněný sen? Já nevím, jako pro mě byl splněný sen asi spíš to, že jsem si to vůbec vyjel, protože to bylo, nebo to v našem sportu jakoby je tak těžký a náročný zvládnout tu domácí nominaci, že to beru možná jako ještě víc než ten úspěch pak na té olympiádě. A pak, když jsem se na tu olympiádu dostal, tak bych, já to fakt nemám rád to slovo užít, ale opravdu jakoby jel jsem tam s tím, že jsem na to nejlíp připravený, jak můžu. A opravdu těch pár dní, co jsme tam strávili, jsem si chtěl jako vychutnat co nejvíc, jak to šlo, s tím, že jsem tam chtěl samozřejmě předvíst ten naprosto top výkon, což se mi povedlo a za to jsem hrozně rád, ale především jsem rád, že jsem měl vůbec možnost tam být a zažít to. Já jsem si teda myslela, že je to rozhodně splněný sen, že už to byl tvůj dětský sen, protože někde si říkal, byla fotka, že jste si jako malý s Jirkou Prskavcem hráli na šampiony v Troji, když vám bylo třeba už 5-6 let. To je pravda, my jsme si na to hodně hráli, ale vždycky jsme si na to hráli hlavně kvůli Jířovi. Já jsem to nikdy tak moc jako neprožíval, já jsem vlastně ten sport ani tolik dělat jako nechtěl v tu dobu, nebo tak to jsme byli opravdu malí, ale v těch, dejme tomu, pozdějších letech. A vždycky jsem spíš jako držel krok s ním a on to jako opravdu věděl odmala. Já jsem se k tomuhle přání nebo k téhle cestě dostal až někdy jako v tom juniorském věku, takže dejme tomu v těch 16-17. Dobře, já jsem zvědavá, až si Jiřu pozveme, jestli to na sebe vezme teda, že opravdu tomu směřoval úplně od malička. Cítíte v rámci všeho toho dění kolem Tokia i nějakou pachuť té olympiády? Vy už jste oba naznačili, ať už je to ze sportovní stránky, z toho, že jste se připravovali loni, někam jste tu přípravu směřovali, pak to nebylo, přesunulo se to. To, že ta olympiáda byla bez diváků, to, že vůbec byla, protože svět nemá zdaleka vyhráno nad tím koronavirem, to, že se řeší ten hodně smolný a nepovedený let speciálem české výpravy do Tokia. Tohle všechno, jak to na vás působí? Tak tohle nejsou úplně asi příjemné věci, které jako, nebo na které chci vzpomínat tím, že jsem vlastně byla v tom Tokiu. Tak chci vzpomínat jenom na to příjemný, takže jsem si to ani úplně nějak nepřipouštěla, ale když se to vlastně takhle sesumíruje, tak není to úplně jako příjemný. Každopádně si myslím, že jsme se jako ze vším nějak dovedli prostě vypořádat a dovedli jsme se na tu olympiádu připravit i o rok později jako do top formy. Hmm. Ale jak říkám, doufám, že bez těch diváků závodit nikdy nebudu. Jak to, Lukáše, na tebe celý působilo? Nebo to bylo o tom, že se tak moc soustředíš na ten výkon, že tuhle nepříjemnou omáčku a pachuť vlastně tolik nevnímáš? Já bych neřekl, že to byla pachuť. My jsme přeci jenom sportovci a jeli jsme tam s tím, že jsme byli nadšení, že se ta akce vůbec koná a že tam můžeme prodat to, na co jsme se připravovali. Mě spíš mrzelo a stále mrzí, jak se to tady u nás doma prezentuje a jak jsou především teda lidé z českého olympijského týmu napadáni, protože si myslím, že málo kdo si dokáže představit tu práci, kterou oni mají za sebou,
protože nejenom to, co oni dělali v Tokiu, ono to je hlavně před, co dělali předtím, ale to, co dělali v tom Tokiu, tak tam opravdu doslova padali na hubu a přijde mi to hodně zbytečný a je to dost nemorální z mýho hlediska, takže já těm lidem moc nerozumím a mrzí mě to, protože podle mě to do sportu nepatří. A to, že se staly nějaký chyby, to je asi pravda, taky se nikdo jakoby neschovává za to a je tam snaha o to vyvození. Na druhou stranu tohle se mohlo stát jako v jakýmkoliv jiném letu a prostě je to jakoby ten obraz té reality a těch posledních měsíců a té doby, v které žijeme. Hmm. Pak tam byla ještě jedna obrovská kritika a to oblečení, které jste měli na to zahájení. Jak vám ale v něm bylo na zahájení? Já už jsem se k tomu vyjadřovala vlastně, než jsme tam odletěli, protože spoustu lidí jako na to mělo hodně špatné recenze a mě to mrzelo. A nechtěla jsem si to úplně trošičku nechat líbit, protože on nikdo z nich to neviděl. Neviděl taky tu práci, že ten vlastně kostýmek byl na každého toho sportovce dělán vlastně na míru. A byli jsme jako měřený a byla zatím jako ruční práce. A to všechno ty lidi prostě nedokázali ocenit. A v konečném důsledku to dopadlo jako vždycky, že celý svět byl potom jako i tím oblečkem jako ohromen, že se jim to líbilo. Ale ta kritika, která jako se vznesla předtím, tak podle mě nebyla úplně spravedlivá. Ale myslím si, že to je i z toho, že třeba ty lidi skoro i záviděli, že my to máme jako na sobě, oni nemůžou mít, ani si to nemůžou koupit, nebo nevím, proč by to jinak dělali. Hmm. Já se vrátím k té sportovní stránce, kterou jsme zmiňovali. To, že se olympiáda posouvala o rok, vy jste jako sportovci se teda připravovali na nějaký vrchol sezony roku 2020, pak to nebylo. Jak se s takovou změnou pracuje? Sportovci. Tak nebylo to jednoduché, ale pro nikoho ty poslední měsíce a tahle doba není jednoduchá. Já myslím, že pro nás nejhorší bylo to období v tom loňském roce, kdy to vlastně celý začalo, celá ta pandemie, tak to bylo období té největší nejistoty a vlastně v tu dobu jsme vůbec netušili, jestli v tom minulém roce budou nějaké závody a jestli vlastně to, na co jsme se připravovali, tak jestli to mělo nějaký smysl a jestli budeme mít vlastně vůbec šanci se někde předvést, takže já si myslím, že to období březen, duben bylo asi úplně nejhorší. Zároveň i mně se moc nelíbilo to, jak se vlastně mluvilo furt o té olympiádě ve stylu, že určitě to bude, akorát posuneme to rozhodnutí, ale jako nebojte se, bude to, tak to mně se moc nelíbí. A bych byl radši, kdyby mi řekli natvrdo, jak, na čem jsme, protože jsme všichni tušili, že se to asi ten rok konat nebude, že se to konat nemůže. Ale na druhou stranu, myslím si, že oproti ostatním jsme na tom byli pořád dost dobře a ve chvíli, kdy se ta olympiáda vlastně posunula a u nás se rozhodlo, že pojedeme tu domácí nominaci v tom loňském roce, tak my jsme měli jasnou motivaci a díky tomu jsme se mohli i jako naplno připravovat. A nemyslím si, že by nás to nějak jako výrazně omezilo. Jak pak probíhala příprava? Protože vím, že ty kromě kánu jezdíš i na kajaku, tam se hodně cestuje po světě, což bylo složitý. Bylo to hodně složitý, hlavně od podzimu loňského roku až do skoro léta letošního roku. Tak jak probíhala příprava? V čem byla jiná? Tak já, když jsem v Česku, když jako absolvujeme tu zimní přípravu v Česku, tak jezdím na obou těch kategoriích, že ty vytrvalosti a tak se snažím najezdit spíše na kajaku, protože ono je to i pro to tělo takový jako příjemnější a více tam nadřu. Ale když jsme odletěli vlastně na Reunion se připravovat za teple, tak tam už jsem měla jenom single kánoj a směřovala jsem vlastně celou tu přípravu, hlavně tý single kánoj. Nicméně se v podstatě teďko po olympiádě zase hodlám vrátit jako i s tím tréninkem na toho kajaka, protože to je taková moje srdcovka. Na Reunionu jsi se připravovala i ty, Lukáš, tak jaké tam jsou podmínky pro přípravu pro vodní slalom? Tak pro nás to vlastně byla jako lehká improvizace, jelikož my jsme zvyklí, že v těch posledních letech jsme vždycky jezdili do Austrálie, jelikož nám připadalo a stále mi to i tak připadá, že tam ty podmínky pro trénování jsou nejlepší, ale Austrálie byla pase, takže jsme museli hledat něco nového a nakonec jsme se rozhodli, že pro nás bude nejlepší ten Reunion, kam nás vlastně nakonec Česka i z celého světa odjelo více, co se týče tedy vodních slalomářů a mě osobně se tam hodně líbilo především díky tomu, že ten ostrov je opravdu nádherný a je to takový ráj outdoorových sportů, bych to nazval. Ten umělý kanál, který tam je, není asi tak kvalitní, jako jsou ty ostatní v Evropě, nebo jaký vlastně vypadají ty, na kterých my jezdíme většinu závodů. Na druhou stranu to aspoň bylo něco nového a rozhodně pro ten trénink v tohle období to bylo hodně přínosný. Sice to bylo možná méně zábavný, řekl bych teda určitě pro mě, ale o to zase náročnější to bylo a určitě to okolí to plně vynahrazovalo.
Ty jsi říkal ale, že Austrálie je nejlepší pro trénink. V čem? Proč Austrálie? No tak především kvůli tomu, že tam je skvělý kanál, vlastně olympijský kanál z roku 2000. Myslím si, že pro ten trénink je ještě možná třeba s Trojou a s Londýnem opravdu nejlepší na světě. Díky tomu, že je tam hrozně moc možností, co se tam dá jezdit. A zároveň je i takový hodně charakteristický díky jednomu úseku, kde je taková velká vlna, která opravdu nikde jinde na světě není. A zas oproti tomu reunionu je to opravdu zábava tam jezdit. A taky je tam i hodně jiných možností, jak se tam dá trénovat. A taky si myslím, že nám hraje do karet to, že už tam přeci jenom to období trávíme vlastně. Třeba já jsem tam byl 7 let v kuse, takže já už to neberu, jako že bych jel někam do ciziny, ale jedu v podstatě na chatu. Když to řeknu blbě, tak jedu na chatu na druhou polokouli. To máš docela dobrý. Já myslím, že teda se teď ukázal, že si sportovci čeští nežijou zase tak špatně, když jezdíš na chatu na reunion. Tak ne, to přeceňoval bych to zase. Si dělám samozřejmě legraci. Pojďme zpátky do Tokia, respektive ještě do toho období před Tokio. Co to pro vás znamenalo? Museli jste podstoupit testy, očkování? Co všechno bylo jinak? Tak očkování nebylo vlastně, jak to říct, povinný, ale my jsme se nechávali jako vodáci naočkovat. Mně to přišlo ohleduplný vůči i ostatním sportovcům a vůči tomu, že jsme se mohli cítit trošičku víc v bezpečí. Nicméně my jsme tam vlastně odjížděli 14 dní předtím, než olympiáda začala. Ten kemp, který jsme tam měli absolvovat někdy dříve, tak prostě už neproběhl a dalo se to takhle před tu olympiádu. Takže jsme měli před tím odletem dva testy, ty jsme absolvovali a potom jsme odletěli tam, kde jsme vlastně každý den absolvovali test. Mm-hmm. Takže testy, ale už žádná karanténa. A tím, že jste letěli 14 dní předem, tak jste se vyhnuli i tomu smolnému speciálu tím pádem. Co ale potom ta opatření na místě, co vás tam čekalo? Já jsem totiž viděla na sociálních sítích jedno sportovce, který natáčel podmínky. Nevím, jestli to byla olympijská vesnice nebo místo, kde byl v karanténě, ale bylo to strašně maličký ty prostory. Tak jak to vypadalo na místě z vašeho pohledu? Tak to hádám, že byly vlastně ty pokoje, kam poslali sportovce, kteří byli buď vlastně v karanténě nebo v izolaci. To, co jsem slyšel, tak to opravdu nebyly jako komfortní podmínky a řekl bych ani podmínky jako hodný někoho, kdo je na olympiádě. Ale co se týče toho, co bylo ve vesnici, tak přiznám se, že jsem byl trochu překvapený, jak to ubytování tam vypadá. Asi jsem byl trochu naivní a představil jsem si to jinak. Na druhou stranu bylo to úplně bez problému a my jsme vlastně bydleli všichni jako vodáci dohromady i kvůli tomu, aby jsme se drželi co nejvíc pospolu. A žili jsme v takové jako vlastní bublině, vzhledem k těm okolnostem, z čehož jsem teda moc nadšený nebyl. Já jsem tam jel s tím, že bych se chtěl opravdu seznámit s těmi ostatními sportovci a žít jakoby společně, jako jeden tým. To prostě nešlo v těch prvních dnech, takže jsme to brali jako realitu a součást i toho našeho sportovního výkonu. A jinak jsme s tím opravdu problém neměli. Ty restrikce byly vcelku známé a věděli jsme je dopředu. Vlastně nošení roušek bylo všudy přítomný, ale z mýho pohledu už jako není to nic příjemného, ale už jsem si na to tak zvykl, že to neberu jako něco, co by mě nějak extrémně omezovalo, ale když šel třeba člověk běhat, tak to i Japonci pochopili, že opravdu v těch jejich podmínkách je nereálný běžet s rouškou, takže nebyly žádné problémy, když si člověk při nějaký sportovní aktivitě sundal, stejně jako na té vodě samozřejmě, takže žít se v tom dalo, asi to není nic dlouhodobého, ale v téhle omezené době s tím velký problém nebyl. Terezo, co pro tebe bylo jiný, překvapivý, něco vypíchnout, co opravdu? Já nevím, já jsem se tam vlastně počítala s tím nejhorším, takže nějaká to, že třeba jsme měli společný večeře, mě překvapilo a byla jsem za ně ráda, že jsem se celou dobu jako nechtěla soustředit, ani nesoustředila na ty špatné věci, protože jsem si říkala, že bych si to akorát zošklivila celý ten pobyt tam a soustředila jsem se fakt na ty maličkosti, které nám byly dopřávány. A to je, jak říkám, třeba jako společná snídaně nebo večeře, což když jsme měli měsíc do toho, než jsme měli odlítat, tak bylo v tu dobu ještě nereálný. Já bych to ještě upřesnil. Terka vlastně mluvila o tom našem přípravném kempu, kterým jsme vlastně absolvovali 14 dní před vypuknutím olympiády. A tam opravdu my jsme letěli s tím, že tam budeme zavřený na samotkách a že nás vůbec nebudou pouštět ven, kromě tedy tréninku, a že nám budou jídlo nosit před pokoje, tak opravdu nám to bylo prezentováno. Aha. A že bude hlídka na chodbách, aby jsme nevycházeli. A
a ta skutečnost byla úplně jiná. A přesně, jak říkala Terka, my jsme mohli chodit na snídaně, na večeře, kde jsme byli všichni pospolu. Samozřejmě to plexisklo bylo všude. O to víc, ale jste si toho vážili asi. Přesně tak, my jsme byli nadšení vlastně. Jako jo, jsou to pořád zvláštní podmínky, ale my jsme byli nadšení, že nejedeme do toho nejhoršího scénáře, jak jsme si představovali. Mohly tyhle jiné podmínky se trošku podepsat i na vašem sportovním výkonu nebo na vaší psychice a potažmo na tom sportovním výkonu? Myslím si, že někoho to asi ovlivnit mohlo, ale my jsme tam žili, jako my jsme zvyklí sami na sebe a žili jsme v té naší partě, takže nemyslím si, že zrovna nás by to nějak ovlivnilo. Mně přijde, že jako vodáci jsme docela taková velká rodina, a spíš jsme si užívali jako ten strávený čas spolu, než aby jsme se z toho tam nějak hroutili. Tokijská trať. Lukáš, já jsem v jednom článku četla, že jsi řekl, že ta trať může být likvidační, hlavně pro ženy. V jiném článku jsem četla, že jsi řekl, že ta trať je vlastně o ničem, ale že je problém, že se tam mění voda. Takže jsem trošku zmatená z toho, co si z toho mám vzít, který článek mluví pravdu a který ne, tak jak je to tam bylo. Takže by byla teda trať likvidační pro ženy, to si nepamatuju. To jsem možná pak řekl o té vyloženě finálové trati, jaký postavili stavitelé, to je dost možné. Ale je pravda, že my vlastně, když jsme poprvé do Tokia přijeli v roce 2019, tak se nám ta trať, a to nemluvím jenom za sebe, ale to mluvím v podstatě za všechny závodníky, kteří tam byli, tak se nám nelíbila především tím, že byla neférová, a to kvůli tomu, že ty překážky tam byly postaveny hodně nešťastně a vlastně se tam měnila voda. A celkově ta trať byla taková jakoby nemastná, neslaná, bez nějaké jasné charakteristiky. Ale vlastně před tím naším tréninkovým kempem, tam náš jakoby nejvyšší představitel ICF, co se týče slalomové sekce, tak tam jel na, dejme tomu, takovou inspekci a vlastně tam přestavil ten kanál společně tedy s japonskými organizátory, takže minimálně polovina té tratě byla úplně jiná, než jak my jsme si ji pamatovali z toho roku 2019. A musím říct, že ty změny se opravdu povedly. Ten kanál byl mnohem lepší a především stabilní, což znamená, že se ta voda neměnila, takže pro ten závod to nakonec bylo naprosto bezproblémový. Ale je pravda, že ten kanál se mi jako moc nelíbí. Ale nakonec olympijské stříbro, takže fajn asi. Někdy to tak bývá, no. Nemusí to být oblíbená trať, ale může to být. Ale rozhodně nic to na tom nemění, že bych do Tokia znova nejel na vodu. Terezo, jaká byla pro tebe ta trať? Protože v semifinále si zajela druhý čas, postoupila si do olympijského finále jako druhá, ve finále nakonec šesté místo. Já myslím, že tam bylo nejdřív trochu zklamání, ale pak si asi člověk uvědomí, že šesté místo na olympiádě a finále je velký úspěch. Jaká byla ta trať z tvého pohledu? Tak samozřejmě jsem proběhly i slzy, protože kdo by z toho nebyl zklamaný, když by věděl, jako, že na to má a nedokáže to předvíst v té finálové jízdě. Každopádně, jak jsem to hodnotila s odstupem času, tak jsem tam ze čtyřích předvedla jako tři skvělý výkony a myslím si, že to je prostě skvělý na to, že jsem docela nervák. Nicméně ta finálová jízda, já jsem vlastně stála na startu a byla jsem naprosto jako sklidněná a v podstatě jsem jenom si myslela, že mě jeden váleček doveze doprava za každou cenu, ale mě tam neodvez a to je prostě celý. To se bohužel v našem sportu občas děje. Je to vodní slalom, ta voda je hrozně proměnlivá. A jak říkám, no, s odstupem času jsem za to fakt šťastná, hlavně za tu zkušenost, kterou mi to dalo. Pro vás, pro oba, to byla premiéra na olympiádě. Já možná budu teďko až intimní, ale mě zajímá, co se ve vás hluboko odehrávalo těsně před tím finále. Jestli tam byla nervozita, strach, těšení se, tíha z toho, že je toto velké olympijské finále, co tam ve vás bylo? No já osobně jsem si tou největší a řekl bych nejtěžší nervozitou prošel už před tou kvalifikací. Protože tam jsem před tou první jízdou byl hodně nervózní, že to byla vlastně opravdu ta premiéra na olympiádě a že už je to konečně tady po tom relativně dlouhým čekání a tréninku na ten jeden závod. Takže bál jsem se vlastně toho, že by to mohlo být ostuda, kdybych třeba tu kvalifikaci nezvládl, protože opravdu není těžký postoupit jakoby dál, ale o to víc to svazuje. A před tím finále já už jsem měl jako, nechci říct úplně splněno, ale věděl jsem, že fiasko to nebude. A navíc jsem si jako věřil, nepochyboval jsem o sobě. A v tom semifinále jsem sjel takovou klidnou jízdu, byl jsem čtvrtý, věděl jsem, že tam mám velký rezervy, jak se můžu zlepšit. Takže spíš jsem se na to těšil a fakt musím říct, že v tu chvíli jsem jakoby nepochyboval o tom, že v tom finále pojedu líp a rychleji. Tereza, to říká, že jsi nervák. Tak mohlo i
to způsobit ve finále, to, že si nedala to druhé místo? Já jsem byla mnohem víc nervózní jak Lukáš před tou první jízdou, protože postavit se jako na ten start bylo to úplně něco jiného, než když prostě člověk startuje tady v troji, kde to zná. A nejvíc nervózní jsem byla asi před semifinálovou jízdou, protože to je něco takový to, když by to člověk měl, má na to, ale když by to nedopadlo, tak by to bylo fiasko, ale když už to finále dopadne, tak má na jednu stranu splněno. Já jsem s tím tak do toho tak já i odjížděla, že když si vyjedu finále, tak budu spokojená. A v tom finále, říkám, já jsem nebyla úplně nějak nervózní, ale spíš asi, jak tam byl malej čas mezi semifinále a finále, tak jsem se asi nedokázala dostatečně skoncentrovat a... Lukáši, jaký byl pak ten moment, když jsi zjistil, že máš olympijskou stříbrnou olympijskou medaili, vlastně stejně jako táta, který má tedy dvě, ale je to stříbrný olympijský medailista z Barcelony 92 a potom o 4 roky později? No, svým způsobem to byl trochu šok a jakoby v těch prvních minutách jsem tomu asi úplně, nebo nejenom minutách, jak bych řekl celý ten den a i pár dní potom jsem tomu jakoby úplně nevěřil, nebo jsem si to nějak nepřipouštěl. Já jsem opravdu spíš byl nadšený z té finálové jízdy a opravdu jsem si spíš snažil jako přehrávat to, co se vlastně jako předtím stalo, že se mi to tak povedlo. Ale já jsem si tu jízdu minimálně tak tu druhou polovinu moc jako nepamatoval, takže spíš jsem se snažil jako něco v té hlavě najít, ale nešlo mi to. A asi až ve chvíli, kdy jsme šli jako na to vyhlášení, tak už jsem si opravdu říkal, že teda opravdu budu druhý na olympiádě, tak super. Ale až v Česku si myslím, že mi to došlo jako úplně naplno, když tady začal takový jako humbuk kolem nás, tak to jsem si to jako opravdu uvědomil a i jsem jakoby přišel na to, čeho jsem dosáhl. Jinak já jsem to sledoval, jako, jak jeli vlastně ty ostatní opravdu v klidu a užíval jsem si to, že jsem jakoby zvládl ten můj výkon a ty ostatní jsem moc neřešil. Jaká byla vlastně reakce táty, protože už pár let je zároveň i tvým trenérem, tak viděl se na něm třeba dojetí, nebo naopak tím, že i trenér tě zkritizoval, že tam byly momenty, které mohly být lepší? No, dojetí jsem asi úplně neviděl, ale možná ne až poprvý, ale neviděl jsem to na něm mockrát, že byl opravdu jako nadšený a šťastný. A bylo vidět, že byl hlavně rád, že jsem předvedl, nebo hodně jsem se přiblížil ke svému maximu a že jsem opravdu zajel to, na čem jsme se před tou finálovou výzvou dohodli. Takže myslím si, že si ten moment vlastně taky užíval a že byl rád, že se to takhle povedlo nám oběma. Vy oba, myslím, že i Tereza, máte mentální kouče. Ty jsi dokonce u nás ve studiu byl s Honzou Milfajtem. Jak moc vám to pomáhá? Jak moc vám oni pomáhají? V tom všem, o čem jsme se bavili, ať už motivace do závodění, když byla olympiáda odložená, ať už to, že ta olympiáda byla opravdu hodně jiná, to, že to bylo bez fanoušků, v čem a jak vám to pomáhá? Tak já si nemyslím, že bych byla úplně člověk, který by to 100% potřeboval. Každopádně jsme s trenérem vlastně v té přípravě jako mluvili, co by se dalo ještě zlepšit nebo co novýho vyzkoušet. Tak jsem právě na doporučení šla a vzala jsem si z toho asi něco, co jsem potřebovala, věci, které jsem znala, ale bylo jako super je slyšet po druhý. A jak říkám, teď jako jsem na vážkách, jestli budu pokračovat dál, nebo jestli nevyzkouším něco jiného, že spíš jako potřebuji vidět hodně těch názorů a vzít si pro sebe jako to nejdůležitější. Že úplně nechci probírat jako třeba před závodem své pocity nebo tak, že na to mi nejlíp jako slouží kamarádky. Jak moc ale obecně, ať už s pomocí kamarádek nebo kouče, je na té vodě důležitá hlava mít jí prostě v pořádku? I to, že jste vlastně možná oba zmínili, že už před finále, po tom, co jste postoupili, jako byste měli odškrtnuto splněno, tím pádem jste tam šli s větším klidem? Ta hlava asi u každého sportu, ale myslím si, že u toho vodního slalomu je to opravdu extrémní v tom, že já si myslím, že my nemáme v té světové špičce mezi sebou nemáme tak velký rozdíly a kdyby jsme si udělali trénink nebo nějaký pseudozávod, tak ty rozdíly nebudou velký, ale na té olympiádě tam to bylo opravdu vidět jako enormně, že ty finále nebyly třeba tak kvalitní a i ty nejlepší závodníci tam dělali obrovské chyby, takže jenom to zase potvrdilo, jak moc ten náš sportovní výkon ovlivňuje
ta hlava, nebo řekněme psychická pohoda a celý to nastavení, takže určitě je vidět, že možná to nepotřebuje každý, ale myslím si, že je dobrý na tom nějakým způsobem pracovat a mě ta spolupráce s Honzou určitě hodně pomohla už jenom v tom, že jsem si to jakoby připustil, že bych na tom mohl nějak pracovat a že se o to teda dlouhodobě snažím a myslím si, že právě on na to má velkou zásluhu, že se mi to takhle povedlo. My teď pomyslně přiletíme z Tokia zpátky do Prahy. A jaké byly oslavy? Oslavy byly skvělý. Já jsem vlastně už po tom, co jsem tam byla, tak jsem mamku upozorňovala na to, ať až přijedu, takže bude jediná volná sobota, ať doma přichystá s mýma blízkýma nějakou oslavu, ať se všechny vidím. Protože přece jenom pro mě byl fakt úspěch to, že jsem se tam dostala. A i před tou olympiádou jsem vlastně zvládla 3 závody na medailové pozice a chtěla jsem vidět tu rodinu a všechny lidi pohromadě, takže se nás tam sešlo 74. A bylo to fakt skvělý vidět ty lidi, kteří mi prostě říkali, jak moc mi fandili. Navíc, když jsem přiletěla, tak jsem ještě byla v Roudnici, kde bydlím. Mě pozvali na náměstí, kde mi přichystali překvapení v podobě štěněte, který jsem měla slíbený sice za medaily, ale oni se na mě slitovali i tak. A tam bylo hrozně úžasný, kolik lidí se sešlo, který jsem ani neznala. Dokonce tam přišla nějaká 92-letá babička, jenom aby mi podala ruku. A v ten moment jsem si asi uvědomila, že to je fakt úspěch a že jsou prostě důležitější jako věci, nebo chování, jak se chovat i potom třeba, když se to úplně nepovede podle těch představ, tak ty ostatní lidi to berou úplně jinak. To možná zpátky k mojí úplně první otázce s tím, už navždycky budete mít spojenou olympiádu v Tokiu, takže s novým přírůstkem do rodiny. Je to tak. Lukáši, tvoje oslavy, já jsem někde v médiích viděla, jak na nějakém bytě na Stříškově byl papírek s omluvou za hluk od 22. hodiny až do rána s tím, že tě vítali. To mi přijde docela vtipný, usměvný a vlastně hezký. Jo, bylo to moc hezký. Bylo to teda u mě doma přímo. A byla to jakoby taková tajná oslava a vlastně teda přivítání, kdy mý kamarádi se takhle hezky pozvali ke mně a ve chvíli jsem tam přijel z letiště a fakt jsem se těšil na to, že se tam sprchu a půjdu spát. Tak mě tam přivítali takhle a jako já jsem za to vděčný a bylo to od nich moc hezký, vážím si toho, ale já jsem už jako trochu oslavoval v tom Tokiu v rámci možností a i ta cesta tím letadlem byla taková, že jsme si ji s Jířou trošku užili, takže opravdu jsem se v tu chvíli těšil na jiné věci. Chtěl si klid. Takže úplně na místě zvážit, komu příště, až pojedeš na nějakou třeba olympiádu, svěřit klíče. Přesně tak, to já už jsem si dobře uvědomil, ale ne, já si toho hrozně cením a my jsme pak 2 dny potom měli velkou oslavu v Troji, kde opravdu my jsme všichni doma a tam přišli úplně všichni nebo úplně každý, kdo jezdí na vodě, jako ho známe a to opravdu, to byla velká paráda. Jak zvládáte tu větší mediální pozornost, rozhovory, hlavně ty Lukáši, protože vlastně jsi byl první z české výpravy, kdo získal v Tokiu medaily? Je pravda, ale já si myslím, že díky těm mnoha dalším úspěchům to jakoby možná maličko jakoby zapadlo, ale samozřejmě ten, řekl bych, první týden po tom příletu byl velký, bylo toho hodně, my na to samozřejmě nejsme vůbec zvyklí a je to takový, že člověk se připravuje dlouhý roky na to, aby byl jako sportovně připraven, co nejlíp to jde a na tohle úplně připraven jako není a asi se na to ani vlastně připravit nedá. Ale jako mě osobně to vůbec nevadí, na druhou stranu já to ani jako nevyhledávám, takže nemůžu říct, že bych si to užíval, ale beru to tak, že je to teďka součástí mýho sportovního života. Tak moje další otázka bude směřovat na Terezu. Láká, původně to bylo láká vás to, ta mediální pozornost kolem vaší osoby, tak láká tě to? Protože teďko třeba 6. místo, příště to může být klidně zlatá, olympijská. A kolem sportovců, já si vzpomínám třeba na Vávru Hradilka, který měl v Londýně stříbro a z něj se stala doslova celebrita. Tak láká tě něco takového? Já si myslím, že to mám stejně jako Lukáš. Mně to nevadí. Mně přijde třeba hrozně skvělý, když tam přijdou ty děti, kterým můžeme dát podpis třeba na tu kartičku a tím je podpořit do nějakého dalšího sportování, ale tím, že bych to nějak vyhledávala, se říct nedá. Já jsem v konec konců nejspokojenější se svýma 2 pejskama, když jsem jako sama. Ale určitě mi to nevadí a milé ráda takhle jako někam zajdu.
Vrchol sezony asi jednoznačně Tokio, ale co teď dál? Mistrovství světa v září? Tak úterky to bude trošku jiný, do toho má víc, ale u mě to určitě je nastavený tak, že já jsem vlastně dneska začal už tak jako lehce trénovat a musím říct, že to opravdu není jednoduchý se do toho vrátit, takže mám jako lehký obavy, jak mi to půjde, ale tím, že to mistrovství světa je až na konci září, takže máme čas se trošičku jako dostat do kupy a vrátit se. Myslím si, že to nebude takový, jaký to bylo před olympiádou, to je jasný, ale chtěl bych tam, pokud tam pojedu, tak bych tam chtěl jít s tím, že vím, že tam můžu jako předvíst solidní výkon a že můžu proti ostatním závodit. Kdybych měl jiný pocit, tak tam asi ani nejedu, protože toho bych se trošku bál. Na druhou stranu já si myslím, že mi to trénování vlastně chybí a že po pár dnech ono se to zlepší a vlastně přijdu nebo zjistím, že to je to, co chci dělat a že budu rád, že to mám zpátky. Mm-hmm. Tady jsou tvoje další plány na sezonu? Tak hlavní vrchol je určitě to mistrovství světa dospělých. Každopádně mě předtím čeká ještě mistrovství Evropy do 23 let, kde budu závodit jak na single canoe, tak i na kajaku. Potom budu absolvovat dva světové poháry a závod vlastně na Lipně, mistrovství České republiky, kam se teď momentálně těším jako nejvíc, protože je to přírodní krásná řeka. A je to vždycky takový vodácký svátek tam být. Lukáši, ty jsi si z Tokia přivez ještě jednu trofej, kromě ty úžasné medaile, tenisovou raketu Markéty Vondroušové. Je to tak, dneska jdu vyzkoušet, tak se hrozně těším. To jsem se chtěla zeptat, jestli zůstane vystavená, nebo jestli budeš zkoušet. No, taky jsem nad tím přemýšlel, jestli vlastně vůbec si můžu dovolit jí vzít do ruky. A jestli není lepší si ji někde vystavit, ale já na tohle moc nejsem, to by mi připadalo jako zbytečný, takže rozhodně ji chci vyzkoušet a doufám, že bude hrát sama, protože já teda tenis hraju rád a před Tokiem jsem docela hrál, ale myslím si, že dneska mi to moc nepůjde. Už máš ale místo pro medaily? Kam ji vystavíš? Nebo taky? Ne. Nemám místo pro medaily, zatím ji nosím v batohu, protože teď spíš lidi chtějí vidět medaily než mě, co si budem povídat, ale asi ji nevím upřímně, co s ní udělám. Jako docela by se mi líbilo jí přidat k tátový sbírce, takže pokud o to bude mít zájem, tak bych jí dal tam. Myslím si, že by to bylo hezký, kdyby tam zapadla mezi ty dvě další. Já ji jako nepotřebuji mít někde vystavenou. Dobře, ty kromě toho, že jsi teda stříbrný medailista z olympiády, že jsi sportovec, tak studuješ mediální studia na Fakultě sociálních věd. Trochu překvapivě, nestuduješ FTVS jako hodně sportovců. A teď budeš sportovat, někde jsem četla, že by tě do budoucna zajímala práce komentátora, moderátora sportovního. Kde jinde než tady by si to měl vyzkoušet, tak kde jinde než ve studiu Sportu 5. Takže prosím tě, dotáhni to za mě. Máš tady finalistku olympiády v Tokiu. Já, jako bych tady nebyla, máš prostor. Jo, tohle už jsem jednou zažil, to mě vždycky hodně překvapí. Já bych to tam doplnil, já už studuju na Metropolitní univerzitě. Já jsem vlastně bakaláře studoval na Fakultě sociálních věd. Takže už máš mediální studia dokonce dostudovaná? No, jenom bakaláře. Ještě mi chybí teďka dopsat diplomku. No. No, nevyvlíkneš se z toho, ne, že nevyvlíknu, to já jako se na to nechci vymlouvat. Přemýšlím, jaká by byla nejlepší otázka. Terko, mě by asi jako úplně nejvíc zajímalo, jak zvládneš teďka po tom, co jsi připravovala tak dlouho na singlu, jezdit na kajaku, když vlastně už příští týden máš mistrovství Evropy a jak jsi sama říkala, jak tam budeš závodit na dvou kategoriích. Jo, tak to by mě na jednu stranu zajímalo taky, přece jenom na tom kajaku jsem neseděla skoro 2 měsíce, možná i díl, naposledy na nominacích, ale já věřím tomu, že je to vlastně dost podobný a že to tam prostě nějak odpádluju, napálím. A teď je to vlastně, v konec konců je to lehčí, tam mám 2 listy a na tý single kano jenom jeden, tak uvidíme, jak to dopadne. To je pravda, ale mě teda někdy ten druhý list překáží, máš to taky tak? Mám to tak, většinou s ním šťouchám, ale jak říkám, podle mě to bude dost překvapení jako pro mě samotnou, až si na toho kajaka sednu. Já jsem tady trošku jak empirový teďko na tenis, vzpomněla jsem se na ten tenis. Já vám oběma ještě jednou moc gratuluju a děkuju moc za návštěvu tady ve studiu Sportu 5 kolem nás. Mými dnešními hosty byli vodní slalomáři Tereza Fischerová a stříbrný medailista z olympiády Lukáš Rohan. A na vás se těším zase v dalším dílu pořadu Sport 5 kolem nás. Na viděnou, mějte se krásně.